Jak si nedělat starosti? Paul McGee. Máte pocit, že vás trápí příliš mnoho starostí? Zjišťujete, že vás stresují i nepodstatné záležitosti? Kniha nám svými praktickými radami z reálného života pomáhá pochopit, proč jsou starosti tak velký problém. Objasňuje nám jejich příčiny a odhaluje pasti našeho chování. Za pomoci metod a myšlenek určených ke konstruktivnějšímu zvládání našich starostí nám pomáhá posunout se dál. Vydalo nakladatelství Grada Publishing.